Na začátek takovýhle krásný vůz. Ford Sierra Cosworth. Tohle auto nemá pohádně až než říkal, měl být jen dvojkolka, abych nekecal, doufám, že ne. A oni s tím kluci vyrazili do Itálie na Rally Legend, která se jede bohužel právě ve stejném termínu, co je tady tyhle ty závody. A tam byl jeden takže krásný italský závod.